Každý príbeh má svoj začiatok. Ten náš sa začal v rokoch 60. v období socializmu, do ktorého sa však s takou akousi nedbalou eleganciou začali vkrádať myšlienky hippies a americká literatúra stratenej generácie beatnikov a pašované vinilové platne s nahrávkami skupiny Beatles. Na filmovom plátne kráľoval Vinetu a na predvádzacích mólach vychudnutá britská modelka Twiggy. Ženské sukničky sa krásne skracovali, mužské vlasy predĺžovali a takto nejako zadnými dverami k nám vchádzal kapitalizmus. A my sme mu bežali oproti. Bratislava je, nenadarmo sa hovorí, že to mesto hudby. Celý rad osobností tu žili, pracovali, osobili. Tu pravidelne a často chodil Brahms a Wagner. Málo platné, byť tady byl od roku 48 socialismus, ta Bratislava už tou blízkostí Vídně si zachovala něco z toho ducha meziválečných velkoměst. To, co se v Čechách podarilo vykinožit, že aj v bare pozdravili čest práci, na Slovensku isté gentrictvo stále žilo. Sajbonky prístavu s nebou, sajbonky mesto vávnišno, nad těbou plá na tisíc zlatý měst. Tu na Slovensku sa pociťoval jednak veľký tlak folklóru a štylizovaného folklóru. Spomeniem si, povedzme, Mikuláš Schneider Trnavský dostal od Zväzu skladateľov prípis, že by sa mal zapojiť do tvorby častušiek. On na to odpovedal, že na takú prácu nemá ani čas, ani tušku. Čiže isté vzoprenie sa tej dobovej povinnosti u niektorých ľudí stále bolo. Východní komunistický blok se uzavíral před ostatním světem takzvanou železnou oponou, která vytvořila ze zemí socialistického bloku jedno velké vězení, bránící svobodnému pohybu občanů a myšlenek. V roku 60. až 60-70 bylo takých kapiel strašne veľa, ktoré sa mi páčili. Samozrejme, neboli to na Slovensku, ale boli to Američania, Angličania a prípadne aj Francúzi. Po roku 1950 bola taká tvrdá norma na hudbu, že vtedy naozaj sa každá západná skladba považovala za potenciálneho ideologického nosiča diverzie. Čo radostnejšie boli slová súdruha prezidenta, keď hovoril o tom, čo nás čaká, až dorastieme v budúcnosti v komunistickej spoločnosti. To je program do 80. roku, co sovietský svaz chce uskutečniť. U pionieri, čo nám sily stačia, budeme pomáhať. V tom čase bola silná politická objednávka na podchytenie mládeže. V Čechách to až takej sile nebolo. Preto už od 59. vznikli tie zväzácké predpoludnia so scenárom, že mládež vtedy prestane chodiť do kostola a preto teda v tej Tatra revue vzniklo neuveriteľné pódium pre novú generáciu a stále táto fikcia podchytenia mládeže pretrvávala. Z každej panny sa rastane žena, možno skôr. No tak radšej skôr. My sme hrávali jazz, tak pri tej príležitosti musím spomenúť, že to boli tie tzv. Mládežnícke predpoludňa. A tam sme hrali jazz len pod záštitou ústredného výboru SZM,
čo bol veľký paradox, lebo oficiálne miesta sa báli jazzu, pretože niekto sa kedysi nejaký americký politik vyjadril, že trumpetami dobijeme Európu. Tak vtedy ani jazz sa nesmelo napísať. Dovtedy boli zakázané používať saxofóny, pretože saxofón je nástroj kapitalistickej spoločnosti a nevhodný pre socialistickú spoločnosť. No. My sme měli třeba tady velkou výhodu, že sme si mohli přejímat ty cizí melodie na základě nějaký domluvy, že jsme platili nějaký paušál v těch autorských právech, takže my jsme si mohli jakoukoliv písničku prostě vyzobnout, nechat si ji tady česky otextovat a mohli jsme si ji prostě dát do svého repertoáru, takže to bylo vlastně zlatý léta. Ten tvůj je pouhý břídil, posměch by u mě sklidil, u mě by nevyřídil víc. No vážně. V 60. rokoch jsme byli právě v také situaci, keď sa začali šíriť veľmi šlitrové suchého pesničky a tie vlastne boli tak životaschopné, že popravili všetko ostatné. Marmoazel vrátí zpátky toho búra, vyvieste panglet. Tie 60. roky v českej populárnej hudbe boli tak skvelé, že dodnes ich nejde z mnohých ohľadov prekonať. No a Slovensko skutočne bolo vtedy v tieni. Tak tu prišli s nápadom Jan Sivaček a Palo Zelenaj, to boli vlastne otcovia myšlienky, že urobiť tu na Slovensku nejaký reprezentačný festival. A treba povedať, že vtedy v celom tom tábore socializmu podobné festivaly vznikali aj v Maďarsku, Bulharsku, niekdajšom Sovietskom zväze, takže to bolo v línii. No a my sme začali uvažovať, že by snáď aj na Slovensku pomohol takýto festival, aby sme sa dostali z tej dolnej úvrate. Na zväze skladateľov napísali taký elaborát, podali to práve na myšlienku medzinárodného festivalu. Odôvodnili to politicky podchytením mládeže, nutnosťou rozvoja Slovenska a spolupráce Československa. To tiež bola ideová konvencia, že zblížiť národy, lebo oni skôr inklinovali k centralizmu a riadeniu. Vážení spoluobčané, soudruzi a soudružky. Domnívam se, že v Praze, zejména v těch stranických kruzích, vždycky byla taková snaha ty Slováky nějak nenaštvat. Jo. Vědělo se, že už Slováci mají plné zuby Novotného, který bohužel ve své hlouposti je doved pozurážet, aniž by chtěl. On byl prostě opravdu nevychovaný a hloupý. A cokoliv se dá udělat tak, aby to Slovensko z toho mělo radost, takže to bude dobré vlastně pro poměry v celé republice. A na naše velké překvapení návrh byl odobrený, prijatý a teda jsme stáli před úlohou připravit festival. Nikdy předtím jsme taký velký festival, ba ani jen velký koncert nepřipravili. Tak proto si myslím, že bylo velmi šťastné riešenie, že Palo Zelenaj aj doktor Siváček pozvali sem pražský sekretariat jazzového festivalu. Takže jsme byli vesměs jako nadšený tou celou organizací, na níž hodně participovala ta česká strana a v těch slovenských spolupracovnících našli opravdu vynikající vstřícné kolegy. Čiže všetky vydavatelstva jsme oslovili, ano, všetky inštitúcie, které s tím mali čo do činenia, jsme zainteresovali na tom a skutočne sa nám podarilo získať ich spoluprácu. Takže nakoniec do prvého ročníka prišla spústa, že 600 alebo 700 prihlásených piesní. Podotýkam ešte raz, muselo to byť na československej úrovni, čiže museli sme mať zabezpečené aj najlepšie orchestre zaslúžilého umelca Karla Vlacha
a rozhlasový orchester, ktorý dirigoval Karel Krautgartner a Jiří Vobruba. Dobrý večer, milí priatelia. Dobrý večer. K ním ako festivalový orchester pribudli ešte potom bratislavské sláčiky. Boli tu prakticky hráči zo Slovenskej filharmónie, ktorí vedeli hrať populárnu hudbu. A tieto sláčiky si chválili veľmi všetci dirigenti, aj zahraniční, ktorí tu boli. Vytipovalo sa pre prvý ročník 24 piesni, 12 slovenských, 12 českých, najlepších, ktoré boli. Tak ja som spieval na prvom ročníku Bratislavskej líry, tak to bola veľká sláva. Skladateľ Igor Bázlik a textár Otto Kaušic napísali pesničku Mladý barman. Na divoký západ nás v nej prenesie Zdeněk Sichra. Jediná na haci je bola rozmery, o ktorú sa pretekali všetci kauboji. Mi povedali, že vybrali sme vám speváka Zdenka Sichru. Ja som vedel, že také meno je, ale ja som ho ani nevidel. Nevedel som, že je bratatý aranžma pre Big Band. Ani sa ma tiež nepýtali, tá výberová komisia a dramaturgia, že čo s tým. Ja len prišiel som na hotové skúšky už Bratislavskej líry a tam som prvý raz počul moju pieseň, som mal úplne zmiešaný pocit, som bol spotený a som prežíval proste niečo také, čo som vôbec v živote neveril, že čo sa dá urobiť z jednej melódie. No tak tá bola zachovaná presne, harmonie, teda akordy boli samozrejme moje, ale už tie trúbky, saxofóny a tie sekcie toho big bandu Karla Vlacha, tie tomu dali šťavu. Mladý barman iba nosil ťaže na stoli, utiekol im, až keď boli mŕtvi na poli. No atmosféra bola úžasná, však prvý ročník Bratislavskej líry to bolo niečo ako keď vám dali doložku do Ameriky, alebo ja neviem čo. 11 hodín, ja po uliciach tichých chodím, biezon v duchu ston jeho tón vyvolám. A tá líra to bolo vlastne prvé podujatie, ktoré dalo šancu, aby s vlastnou tvorbou v hudobnej textovej zložke prišli českí či slovanskí autori a sa vlastne začalo aj porovnávať interpretačné umenie česká scéna so slovenskou. Ten prvopočátek byl prostě takový ohromný, že kdo se nějak tam chytne, takže se může dostat i do světa nebo na nějakou jinou soutěž, nebo po případě tam lítaly gramofonové firmy, takže možno už něco natočit i v zahraničí. Ze starý tramvaje by byla prýma bouda u řeky někde v údolí. Bez tak se po Praze zoufale líně louda a denervuje okolí. Od roku 1966 jsem se zamiloval do Bratislavy. A sice proto, že jsem tam přijel na první ročník Bratislavské liry a hned mě okouzlila atmosféra, která tam panovala. A říkal jsem, to je, asi takhle to vypadá v tom Sanremu, když jsem tam samozřejmě v té době nikdy nebyl. Bratislava srdečně přijala účastníků soutěže, kterých všedy sprivádzal záujem mladých obyvatelů. Včera mamila z dlouhé chvíle upletla si z dlouhých vlasů, co? Řekl jsem mi milá, to, co půsi plesti vlasy, to je nespůsob. A je fakt, že my jsme tam skončili asi na posledním místě, ale tam, myslím, bylo strašně moc holek, takže v Karlotovně jsme rozbili dveře. V 66. roce jsem byla už Zlatá slavice, to je pravda. Bohužel písnička nevyhrála, ale mám na to hezkou vzpomínku, protože jsem dostala cenu za nejlepší interpretaci. Ako mám žít jediný, ty to věš. Ty orděl svoj
nado mnou vyněsíš. Stačí len říct slovo pojď, stačí zašeptat a tvoj hlas hudbou serenát bude mi znět bez prestaně. A můžu vám říct, co mě velice těší, že třeba teď nedávno jsem zpívala v Bratislave, jako přídavek jsem dávala tuhle tu skladbu Ako mám žít bez těba, a při prvních taktech už celý ten sál tleskal. Takže písnička opravdu přežila. Hraju si rád na tichý telegraf, tam, co prej stál před léty dům, tam, co prej stál voják, co k zemi pad, nekrytý cíl, rozlitý rum. Prošli to dál po větru ven, že tady stál minutu jen, že tady stál voják a dům. Pro moji kariéru byl rok 66 na Lyře zlomový a velmi důležitý. Právě tato píseň zaujala obchodního ředitele slavné hamburské firmy Polydor. A tak řekl, tohoto zpěváka chci s touto písní. Udělal se Suprafonem smlouvu na jednu jedinou desku, na single Pošli to dál. Každej se snažil dostat co nejlepší písničku od těch autorů a proto to se uchytla. Snad není jediná písnička z Lyry, která by se neuchytila jako hit. Už modrej činžák zdas, já chodím kolem vás a se mnou mráz pod oknem čeká na zázem, kdy lampa jenom tak z rozmaru na roletu, tvou siluetu prozáří. Vím, že maminka mě řekla, potom, když to maminka sledovala samozřejmě v Praze, že jsem tam kráčela trošku, jako když jdu do vody. To bylo vlastně rok potom, co jsem jako zpěvačka amatér nastoupila do divadla Rokoko v 65. vlastně. V další rok už byla Bratislavská Lyra. Noží šestu, kde hrajou bílý blues. Boban napsal Kukolébevku. Já jsem říkal, no co budu dělat, tak jsem napsal oběť. Tím to vzniklo. Že on mě k tomu donutil, já jsem to psal na hudbu. Tak honem přestaň si už rád, vždyť malej čouh chce taky spát, o má mě bude se ti zdát. Oh baby. Najednou mi oznámili, že jsem vyhrála Zlatýho Slavíka a hned následovala stříbrná Bratislavská Lyra, takže to mě potěšilo, ta stříbrná. A slovo dáváme vítěznej pesničke a interpretovi Karlovi Gotovi. Na poslední chvíli jsem ji dostal, šel jsem do studia ji natočit, no a potom zkouška odpoledne a večer přímý přenos. Mám rozprávkový dom s vysokou strechou, kde si pod nebom a nikto netuší, jak ti sluší ta obloha v tom ovzduší, tak blízko hvězd a oblakou mám. Ten dom je celý tvojím zrkadlom. Obrovský úspěch, protože samozřejmě v té době
čeští zpěváci zpívali česky a bylo to takové novum, překvapení. No a překvapení, jak známo, pokud jsou povedená, tak to jaksi pomůžou tomu dílu a přijetí publika. Já jsem byl v Líře jako porodca a vím len, že byla slovenská s českým zpěvákem, takže byli spokojní všetci. Stalo se viackrát, že slovenskou pěseň zpíval český interpret. Proč? No tak protože tu nebylo tolik kvalitních interpretů, jako byli v Čechách. Ten God byl velká, vycházela, ještě nie je velká, ale vycházející hvězda. Ne, prosím, to je váš úspěch, co já do toho budu mluvit. Bratislavská líra to byl sviatok hudby milovných lidí v celom Československu. A ulice byly vyludněné tak, jako keď dneska jsou majstrovstva světa v hokeji. To byl zvláštní nový fenomén, úžasný pocit, že zrovna někdo z naší rodiny může prostě být v televizi. Poslechovost byla v tom rozhlase i v televizi byla vynikající, byla 80%. Zároveň k soutěži o liru byla připojena další soutěž Intervize, soutěž Intervize o zlatý, stříbrný a bronzový klíč. To byl pandán vlastně Eurovizie, no ale Intervizia to byl pol miliardový trh. To byl pro ten socialistický tábor. Tam sa mohli zúčastniť súťaže iba autori zo socialistických štátov. Moje grát, moje grát. Zlatý klíč získala píseň Adagio v podání Lily Ivanovové. Ište trégri mi, od ľubov pozarení, posvedá. Kráľom festivalu se však stal Karel Gott. Za rozprávkový dom získal strieborný kľúč a za pieseň Pošli to ďalej cenu kritiky. Na čo ja som sa osobne vždycky veľmi tešila, to bolo rozdelené na 3 dni. A ten druhý deň bol medzinárodný deň. Ježiš, a tam stretnú, že Cliff Richard, alebo týchto ostatných spevákov, ktorých si len počul náhodou, keď si tajne počúval západné stanice. Takže to bolo neuveriteľné. A ja som tam aj hodiny odstalené, aby som niekoho uvidela. Bolo to žilo okolo kartonu, tam keď vyšiel nejaký spevák, tak tam boli rady fanúšikov. V týchto dňoch priviezli sme do Československa automobil Trabant 600 z Nemeckej demokratickej republiky. Má dvojtaktný, dvojvalcový, vzduchom chladený motor a odlišnú karosériu, nie z plechu, ale z duroplastu. Cena Trabantu 600 je 25 000 korún a predáva sa podľa poradovníka žiadateľov. Mám takú spomienku, Udo Jürgens, keď prišiel s nejakým Jaguárom, tam mal ešte napísané Udo 1, tak tí ľudia sa tam išli blázniť. Autogramy chceli od neho. Teší ma byť ve krásnej Bratislave. Merci. V súťaži Eurovízie 66 v Luxemburku zvíťazila pieseň Merci, Sherry. Nahrali sme ju v podaní autora Uda Jürgensa pri jeho vystúpení v Bratislave. Unsere Liebe war schön. So schön. Merci, chérie, sei nicht traurig, muss ich auch von dir gehen. Chérie, chérie, Udo Jürgens tady jde. No jo, tak to holky ho zbožňovali samozřejmě. Jak on si se k tomu pianu a teď to tam prostě hodil, tak sál se mohl zbláznit. Jo, on byl pěkný a uměl to. A v Bratislave sa všetko konalo a prišli tam hviezdy alebo zahraniční umelci, ktorí boli známi, neboli známi, ale
zrazu to byla jiná dimenzia celé hudby v Bratislave. Bratislava bola plná hudby. Skutočne všetky generácie s tým žili, ale to boli celé tie 60. roky, zlaté 60. roky. Alebo ten, čo spieva Slavici z Madridu, ten Hugh Offrey. Laisse-moi partir, je ne suis qu'un musicien, une pierre sur le chemin. Laisse-moi, petite fille, laisse-moi courir. Moi, je suis comme le vent, ne pleure. Na chvíľku, tak teraz je bratislavská líra, tak ako keby, že všetko je v poriadku a hranice sú otvorené a žijeme. V júni sa konal 13. zjazd komunistickej strany Československa. Delegáti konštatovali, že poznatky, ku ktorým strana od 12. zjazdu dospela, sú správne a ostávajú naďalej v platnosti. V PKO vypredané, nabité. Všetci sedeli pri televízoroch, pozerali, kto čo spieva a ako vyhrá. Ale potom sa rozkriklo medzi mladými, ktorí boli v sále, že poďme do klubu, lebo tam to bude pokračovať. A áno, to tu pokračovalo každý deň až do rána. Časť tých účinkujúcich prišla do Véčka a tam sa stalo, že aj zaspievali alebo zahrali. Tam sa ľudia zoznamovali, tam sa ľudia bavili. Teraz si predstavte, že tu je kapacita 220 a toto bolo už tu, tento vestibul bol tak nabitý ľuďmi. Viete, ľudia si mohli, ja som to hovoril, že môžeš si šáhnuť na toho umelca. Všetci vedeli, že ten a ten interpret hrá na bratislavskej líre a možno, že sa zastaví vo Veklube. To bolo lákavé tam ísť. A tieto dve nádherné ženy zaspievali bez mikrofónu, bez aparatúry, boli schopné v tom dave, lebo to bola hlava na hlave, na ramenách, neviem, ktorý šťastlivec sa potom píšel, že mal som na ramenách Kubišovu, odspievali túto pieseň. Bylo tam spousta kamarádů, proste pohodový, odpočinkový. Dobrý večer, dámy a páni, ďakujem. To bylo bezvadný, ty vždycky večery jsem kamarádil s Ondrou Nepelovou a tam jsme protančili. Proto jsme tam boli takmer až do rána a záverečná bola v Krištál bar. Už prvé výsledky naznačovali, že sa nám podarilo prekonať niektoré predchádzajúce hospodárske problémy. Oproti minulému roku sa zvýšil národný dôchodok o viac ako 9%, objem priemyslovej výroby o 7%. 60. roky priniesli také ozdravenie v spoločnosti, také uvoľnenie a odrazu bolo cítiť, že ľudia by sa radi zabávali. A už tu máme našu prvú finalistku, je ňou slečná Livia Kavanová. 18-ročná, vychodila strednú školu, v kolektíve je veľmi obľúbená. Pierka Sladká, študentka, predsednička celoškolského výboru Svezarmu. Predstavujem vám 19-ročnú Evu Drvobikovú inštalatérku novátorku. Plní plán inštalácie na 115%. Už v takom 67. roku som dostala informáciu od Diane Ross,
aj veľkú platňu o Barbare Streisand a to som bola fascinovaná proste. Prirodzene prišli dodnes moji obľúbení Rolling Stones a Beatles, a Bee Gees a vlastne každý týždeň bolo v éteri nejaká nová pesnička, nový hit. Bolo to pre hudbu vynikajúce obdobie. Já jsem vnímal hlavně takovou tu rock'n'rollovou scénu. Později, vlastně ke konci, to byly už Beatles, tak to byla obrovská bomba, protože nám to připadalo jako nejzápadnější a dokonce každý měl tranzistorák a v noci na internátě jsme poslouchali Radio Luxemburg a odtamtud jsme vlastně si brali tu muziku. Fú, to se počúvalo počas, dá se povedat, celého období. No, Bratislava mala jednu strašnú výhodu, že my sme boli tuto toť pri Rakúsku a v rámci medzinárodných všetkých možných zmluv nemohli rušiť štátne vysielanie. Oni sa fakt snažili rušiť. Lenže to je tak blízko, že to nešlo. Ten Bratislava vlastne žila viacej, to bola taká brána. Na západ také špičkovejšie kapely vlastne ani neboli z Prahy, ale z Bratislavy. Pražáci tí posielali kazety, aby sme tu nahrávali muziku z rády a tak ďalej. Čo je Slobodná Európa tiež púšťala muziku. Aj Hlas Ameriky púšťala muziku. To všetko ľudia počúvali. Spomínam si ešte ako študent, keď sme mali magnetofón Sonet Duo, ako sme prosto s mikrofónom stáli pri rádiu a z rádia na magnetofón sme si nahrávali kapely, ktoré sme počúvali. Byla to určite ideologická diverze. Pochopiteľne niekomu, kdo strávil celé mládí s hudbou britských skupin, no, bylo ťažko namlouvať, že ten kapitalismus je zahnívající, že jo. Pop hudba znamenala niečo viac ako teraz. Od módy, účesov, po záujmy, to bol krok do úvodzovkách veľkého sveta. To bolo obdobie, kedy nastával odmek aj v kultúre. Železná opona, neželezná opona, prostě ta muzika obalila celý svět. Hey Jude, ty píš a znáš, oči pálí, snad mám v nich slídu, jen proto tvých úsek překrásně zní, ty vyspíváš v ní celou světa pídu, pídu, pídu. Bratislava dýchala priam touto atmosférou prípravy. Všade boli festivalové zástavy, fotografie interpretov a tak ďalej. Tehdy to bylo vázané i tím, že muselo být 12 písní českých a 12 slovenských a nezáleželo na to, jestli jsou blbí, ať už jedny nebo druhý, ale muselo to takové být, že jo. Ukázalo se ale, že tento poměr nezodpovedal sílám, které vtedy byly v Československu. Tam bol príliš veľký priestor pre slovenskú tvorbu, ktorá bola, ako som už povedal, na dolnej úrati úspechov. A pre ďalší ročník už toto neplatilo. Tam potom naozaj sa išlo len podľa kvality a tam sa dostala potom asi len tretina slovenských autorov. Ako náhle sa vybralo, tak to bolo asi mesiac predtým, tak sa už v Prahe v rozhlase už sa nahrávali a tam sa aj naspievali a Zupravon bol za ten jeden mesiac schopný vlastne dodať také malé single už do predaja. Takže všetky sa dali kúpiť už tie pesničky. Bylo samozrejme, že písnička, ktorá sa
dostane do hlavní soutěže na lyře, vyjde potom na deskách ve velice slušném nákladu a člověk mohl tam jaksi takzvaně prodat i začínajícího zpěváka, který ho chtěl jaksi dostat do povědomí. Být tam na té lyře opravdu znamenalo, že se člověk ze dne na den stal slavným. Zrazu tých 60. rokov my sme nemali Karla Vlacha, my sme nemali Gota, Vondráčkovú, Kubišovú, ani predtým Rudolfa Cortéza, ani Chladila, ani Simonovú. Pri všetkej úcte mojim drahým priateľom, ktorí vtedy spievali, skvelí ľudia, dobrí speváci, ale nie epochálni. A šanca s týmito ľuďmi spolupracovať s Vlachom, Krautgartnerom, Vobrubom, dostať celý ten servis, čo robil českú populárnu hudbu, bol pre Slovensko veľmi silným impulzom. Mladá generácia mala Hubinskú a Lajferovú, ktoré začínali svoju kariéru, ale dosť úspešne. Takže obidve sa tam ešte takým smiešným pohybom, lebo vtedy ešte ten pohyb bol taký sporadický alebo nezriadený. Ja som vlastne chcela urobiť duet, lebo to každý sa bojí, že si myslí, že bude menej populárny, lebo že keď sú dvaja, ale ono je to osvieženie, ľudia to majú veľmi radi. Mali sme obrovský úspech s tými duetami. Ten najšťastnejší horoskop. Kľúč pod Prahom spieva Helena Vondráčková. Poslouchej, jak válí slovensky. A to bylo vlastně poprvé, co jsem zpívala slovensky, jestli si to tak uvědomuju. A moc jsem slovenských písniček nenaspívala, což mě docela mrzí. To budeme muset nějak ještě napravit. Len víč, proč zavíješ, máš pod Prahom klíč. Vezmi ten klíč, lásky je mauč. A buď mojím, sama se bojím, o domkni rýchlo do domu. Vždycky prostě to publikum slovenský mě nikdy nesklamalo. Já prostě furt tvrdím, že oproti českému publiku opravdu je tam temperament a je tam taková jako spontánní reakce a obrovský úspěch. To prostě je nádhera. V Bratislavě, my jsme si totiž vždycky ověřovali repertoár, nebo když jsme cokoliv novýho, hlavně co by Golden Kids, když jsme byli, tak jsme si vždycky ověřovali věci v Bratislavě, v Ostravě. Takže pak jsme věděli, že můžeme prostě udělat premiéru v Praze. Přestože byla doba, která nás štvala, která nás uzurpovala, která prostě, s kterou jsme byli nespokojení, ale co se týká tohohle, že když už se teda ta písnička na lyře objevila, taky byly věci, které zapadly, nebo které prostě nenašly to svoje místo na slunci. Ale byl to strašně silný odrazový mustek, protože rádio nemělo důvod to nehrát. To byl prostě úžasný fenomén, který pomáhal písničce, která se automaticky dostávala do rádií a tím pádem se dostávala na koncertní pódia. To fungovalo báječně. Nejpopulárnější melodie festivalu Don Diri Don s Valdemarom Matuškou. Tak když jsem jel na tu druhý ročník Bratislavské lidy a sedal jsem si do letadla na letišti v Ruzíně, tak jsem si říkal, teď já letím vlastně na západ. Já neletím do Bratislavy na východ. To je západ. To ještě u nás takhle není. Tam i takový festival my nemáme. A oni už ho mají. Ať klembu smutku sportí hlas, já vítám z konce, které vstoupí v nás. Don, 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 diri, don, din, don, zílom tam. Středověký slogan je din diri don, to se použilo v středověké hudbě. Don diri don byla velkokapelovka, kterou Valdemar dělal jenom při slavnostních příležitostech, a to vždycky, když měl
velkou kapelu, protože to se nedalo dělat dost dobře v malý partě. To bylo opravdu festivalová písnička, ale měl jí moc rád. Do ohně prsty dá, ať jde se mnou hrát. Don, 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 diri, don, diri, don, dílo dá. V každém kraji v Československu byla 10členná porota. 10 členov v každém kraji. Nepamätám si, koľko bolo krajov. Bolo veľa krajov, hej, v Československu. Čiže tam to o tom rozhodovalo možno 150-200 ľudí. Tam byly reakce přímo různých studií z celé republiky. Tam se ozvala Praha, nevím, Brno, Plzeň. Takže to byl ten přímý přenos, to bylo vlastně na tom postavený, aby to byl přímý přenos. A když přišel Boban Vondráček, že má pro mě zajímavou melodii, jestli bych si nechtěla zaspívat na bratislavské lyře, tak jsem říkala, no tak mě to přehrej, uvidíme. A hudbě ze všech tónů zbývá rekviem, kruté rekviem. Potom, když jsem dostala k písničce text od Honzy Schneidera, tak to, víte, to je takový to mrazení, ty pralinky a teď určitý způsob jakéhosi dojetí. A říkala jsem si, tak toto bude velice působivá písnička, třeba nevyhraje, pač lidi mají rádi veselější věci, ale dám do toho, co můžu. Byla to prakticky protiválečná píseň a taková, víte, jako mně někdy přijde, že někteří textaři jsou svým způsobem věštci. Jako by věděl, co se na nás chystá. K nám plují lodě dešťů, páchnou olovem. Zpívala jsem si Zlatou líru. Čtvrtý večer byl vlastně Zlatý kluč, do kterého postupil vítěz za Československo. Miláčikom žijem byl Jugoslován Vice Vukol. Líra i kluč jsou v jedných rukách. V dobrý. No a já tady ten zlatý klíč mám. To je zlatý klíč, zlatý kluč. Originálu napsáno Československé televize, který tehdy vyhrála Eva Pilarová. Na základě toho mě pozvali do Sopot na festival. Tam jsem vyhrála Grand Prix de Disc, což mě potěšilo. A všecko to bylo s touto skladbou Requiem. Takže to byl vlastně úžasný triumf bratislavské Liry, že po druhém ročníku prorazila ven. To Slovensko dělalo obrovskou službu prostě. To nebylo nikdy úplně doceněné. Prostě, jo, lidi, Češi, kteří to dělali, prostě, tak ty to docenovali naprosto, že jo. Ty prostě naopak všude říkali, prostě nebej Liry, nemáme nic, že jo. Jo, tohle by se v Praze nikdy neuspořádalo, to by jsme se rozhádali prostě a tak dále, jo. Tu líru vlastně začal pan doktor Siváček a to byl člověk jednak neuvěřitelně vzdělaný, jazykovo připravený, já jsem ho zažila, povedzme, na recepci, kde hovoril naraz německy, anglicky, francouzsky, hej. Prostě každému odpovedal. Byl vzdělaný hudobně, on mal VŠMU kompozici, byl to vysokoškolský vzdělaný právník a dobrý organizátor hudby a vo světě si ho nesmírně vážili. Bylo neuvěřitelná souhra šťastných náhod, protože když o Líře už bylo rozhodnuto, tak se Jáno Siváček jako už designovaný riaditel společně s Palo Zelenajem, dramaturgem, Líře skladatelem, vydali na tehdy velmi prestižní písničkový festival do italského San Rema. A jak mezi sebou hovorili po slovensky, tak se k ním sám od sebe přihlásil taký
muž s fúsikmi. Janko sa so svojimi priateľmi rozprával po slovensky. On prišiel a povedal, ja rozumiem, čo vy hovoríte. No a vyklúbal sa z nej svetoznámy, tehdy už svetoznámy fotograf Dežo Hoffmann. Když se na bratislavské Lyře objevil Dežo Hoffmann, tak zejména pro nás novináře to byla obrovská bomba, protože jsme věděli, že je to Slovák, že žije v Londýně, že to byl a dost dlouho dvorní fotograf Beatles. Dodnes mám od něj fotky Beatles, potom fotky Beach Boys. Ale na tu první Líru přijel a už od té druhé prakticky se stal takovým neoficiálním účastníkem toho štábu, zejména v kontaktech na zahraniční umělce. Tenkrát ten přechod z té big bandové populární hudby k té skupinové rockové byl takový zvolný, pozvolný. A to ten Dežo Hoffmann docela zvládal. On tam přived třeba Sandy Shaw, že jo, opravdu za ruku. Samozřejmě jsme vytipovávali, kdo by mohl být pozvaný, kdo by mohl být takým závěrečným bombónom na konci jednotlivých koncertů. On nám dával tipy a dobré tipy. Vždy napísal, tento stoupá, tento je na vrchol, to se oplatí pozvat. A nielen to, ale on išel aj za těmi zpěvákmi, kterých teda jsme si vytipovali, povedal, víš čo, tam treba ísť na tu bratislavskou Líru. Stačilo. Keď Hoffmann povedal, tam treba ísť, každý prišiel. Ta bratislavská Líra, tam neboli také veľké finančné prostriedky na to, aby len tak mohli zaplatiť nejakú vtedajšiu hviezdu. On ich väčšinou uvrtal, dohodil a presvedčil, že chodte teda za ten ostnatý drôt, stojí to za to, žijú tam normálni ľudia, nelezú po stromoch a viaceré tie veľké hviezdy, ktoré tu boli, tak vlastne prišli do Bratislavy jeho zásluhou. On skutočne celú energiu dal do toho, aby svoje známosti mohol uplatniť tým, že sem niekoho na Líru dovedie. My manager didn't want to go. She was older than me. She really didn't want to go. She said, kept saying, Desi, you promise they'll let us come back? Do you promise they'll let us come back? And he said, well, maybe not you, but Sandy, they'll let come back. So we went all together to Bratislava. And it was the first time that anybody of that kind of status had gone from Britain to Bratislava. It was in 1967. Ja som bol pri tom, keď prišiel pán Nori Paramur, to bol anglický dirigent, ktorý sprevádzal Sandy Shaw. A prišiel, no a ten bol vyvalený, aký to je orchester, lenže keď sa postavil pred ten orchester, musím povedať, že ten orchester začal byť ešte iný orchester. To bol jeden velikánsky big beat, čo on tu s tým zahral. Má rada jogurty, zpívá bosa. Sandy Shaw. I may win on the roundabout, then I'll lose on the swings. In or out, there is never a doubt, just to tak to sme si ešte vôbec nevedeli predstaviť, že niekto sa môže takto spontánne a samozrejme správať na javisku. U nás to bolo také všetko zošnorované. Takže toto všetko potom pôsobilo, že sa to aj u nás začalo trošku otvárať a proste sa to všetko tak uvoľňovalo. Like a puppet on a string. And I felt incredibly at home there with my bare feet. and I think the audience also responded to that. And everything that I kind of was representing to them, which was like a liberated young woman, freedom, new ways of thinking, that life can be enjoyed, that there were possibilities,
other things to hope for. Kostýmerně visely šaty vyšívané korálkama. A já jsem říkala, já si na ty šaty pro štěstí musím sáhnout. Co kdyby náhodou se někdy podařilo taky vyhrát, ač ona tam přijela na základě toho, že vyhrála tu Eurovizi. No tak pak se mě to povedlo. Já jsem vždycky říkala, tak to bylo, že jsem si sáhla na ty šaty Sandy Show. Zážitok bol úžasný. Ja si myslím, že to bolo aj preto, lebo tie 60. roky znamenali pre všetkých obrovské uvoľnenie. A i napriek tomu, že sa hrali častučky a všelijaké nezmyselné pesničky v rádiu, tak zázrakom sa dostali tieto osobnosti aj ku nám do Bratislavy. A to bolo pre nás niečo, čo sme... Ďakujeme Bohu. Vtedy sa otvorila tá záclona a prišli západní speváci. A tam si otvorila ústa a potom uši. Jaká hudba ide, čo majú oblečené, jak sa pohybujú. U nás to bolo skôr, že sa postavila pred mikrofón, odspievala si to. A zrazu to bolo mid show. No prosto to bolo neuveriteľné. A potom si uvedomila, že my sme veľmi taký zatvorení. A teď přijde Bill Ramsey, Američan, veľká hviezda show biznisu. Napríklad som nikdy nevedel, že sa v Bratislave stretnem americkým spevákom swingovým, perfektným showmanom, že aj v tej komerčnej sfére tie vystúpenia hneď od začiatku boli niečo, čo nás nesmierne obohacovalo. Se na to díváme, jak chceme, Bratislavská lyra byl daleko nejprestižnější festival. Nic takového tu předtím nebylo, to se nedalo s ničím srovnat. To socialistické Československo, že se otvára západu a celé to tak začalo velmi pěkně dýchat. Další věc jsou kamarádstva, dodnes nostalgicky vzpomínané mezi oboma národmi, mezi zpěvákmi, aranžérmi, kapelníkmi. Troufnu si říct, že nebýt Bratislavské lyry, tak bychom neměli nikdy k sobě tak blízko tato branže. Tady vůbec nejde o žádnou píseň, ale to jak, prostě, jak se tam objímají Češi prostě se Slovákama. Bratislava a vôbec Slovensko malo niečo v tom spoločenskom zmysle, a to zbližovanie ľudí, nadväzovanie kamarátstva. To byl největší čechoslovakismus, ktorý vůbec prostě kam se hrabal Masaryk a tohle. Lyra, to byl čechoslovakismus. Já si pamatuju, jak jsme prostě šíleli, prostě příšerná píseň otvárat těch kasino. No my jsme prostě jako soužní objem a říkali jsme, je skvělý. Prostě otvárat těch kasino, já do dneška si to pamatuju, dostal jsem chuť na víno, jo, prostě, jo. Jsme říkali, výborný, bezvadný, že jo, do finále, prostě jako, jo. Otvárajte kasino, dostal jsem chuť na víno, nalejte mi silné červené. Nech má slabost preklína, ponorí mu do vína. Na víno to je pre ňu stvorené. La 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 la. Bratislavská lyra bola mimoriadným fenoménom. Doplnila alebo dotvorila chybajúci článok kultúrneho alebo hudobného diania v Bratislave. A to, že ten festival bol, to je nepochybné, že kultivoval spoločenskú stránku.
že ľudia sa dozvedali prostredníctvom médií, teda či už novín, rozhlasu, televízie, o tom, čo sa vo svete deje. Bratislavská líra do kultúry svojej doby priniesla nové hodnoty. Otvorila nám okno do sveta a dá sa povedať, že zvýšila naše autorské a interpretačné sebavedomie. Pán Gott, čo vám dal váš americký zájazd ako spevák? Tak samozrejme, měl jsem možnost na jedné hlavní ulici vidět během půl roku všechny, skoro všechny své oblíbené zpěváky. Z nich samozřejmě si člověk už podvědomně vezme to z toho, to nejlepší z toho a to a udělá si svůj vlastní styl. Ať jsem zpíval anglicky nebo italsky, tak nikdy nebyly výhrady. Protože ta lira byla opravdu zvláštnost v tom, že tady byl určitý takový pocit svobody. Relativně v tom systému, když jsme se tady sešli, tak jsme všichni měli pocit, že si můžeme víc dovolit. Let me tell you, baby.